Příjemný den u mě začíná s dokonale padnoucím spodním prádlem. Proto vybírám na Astratex.cz. Poradí mi se správnou velikostí i střihem. To nejlepší prádlo z celého světa najdu na jednom místě a do druhého dne mi přijde domů. Nakupuji v pohodlí domova a navíc se zárukou, že mi skvěle padne. Můj Astratex. Specialista na spodní prádlo a plavky. Príjemný deň u mňa začína s dokonale sediacou spodnou bielizňou. Preto si ju vyberám na Astratex.sk. Poradia mi so správnou veľkosťou aj strihom. Najlepšiu bielizeň z celého sveta nájdem na jednom mieste a do druhého dňa mi príde domov. Nakupujem v pohodlí domova a navyše so zárukou, že mi skvele padne. Môj Astratex. Špecialista na spodnú bielizeň a plavky.